Chce někdo svařáček? Co to bude, šéfe? Momentka. Moment. Děkujeme za tím, co mě napisali. Děkuju, všechno dobrou chuť. Tak. Tady taky. Ono víte, jak ono vypínáte, zasínáte, a někdo řekne, je, to je horký, já to nechcu. Někdo řekne, je to studený. Akce, která je připomínkou událostí z 2. prosince roku 1805, je požádána a budou nastupovat do boje Francouzi.